Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu mé, asi z toho udělám sérii, která se jmenuje Let's Not Play. Před pár dny jste mohli vidět první díl, který se týkal hledání min a teďka můžete v pozadí slyšet divný zvuky, které se týkají týhle hry 45 Guys, One Brain. A ještě předtím, než se do toho pustíme, tak vám řeknu, proč jsem se rozhodl tady to udělat. Machinima to někde zveřejnila, vyšlo to na Pirate Bay, na torrentech. Nějaký typan zkompiloval 101 freewareových her, jako her zdarma, a hodil to do jednoho bundlu, do jednoho torrentu. Je to takový humble bundle, akorát freewareových, který jsou naprosto totálně stupidní. Já vám hodím odkaz do popisu videa na ten torrent pravděpodobně, nebo si ho najděte, akorát dejte do vyhledávání, to bude jednodušší, myslím, že chcem torrenty dávat do toho, do popisu videa, The Pirate Bay Bundle se to jmenuje, takže si to klidně vyhledejte a pustíme se do toho. Vůbec nemám tušení, o co se jedná v těch hrách. Co já vím, tak jsou to věci, které nedávají smysl, jo? A long time ago in a castle far, far away, nějaká armáda klonů. Vědec byl blbej, jeho experiment zklamal, umřel na blbost, některý klony přežili a teď se snaží utíct z toho hradu a my jim musíme pomoct. Dobře, jediný problém je v tom, že všechny kloni mají stejný mozek, takže vidíte, že je to asi 4:3. Já to možná ještě trošku snížím hlasitost, že nevím, jak to je hlasitý. Z mého pohledu je to hlasitý poměrně hodně. VASD, pohybujete mapu, abyste se podívali, kde co je. A máme utíct tamhle vpravo dole. A teď si můžete všimnout toho problému. Já když hejbnu jedním, tak se začnou hejbat všichni. Wow, tam byla díra v zemi? Já ji vůbec nevěděl. Teda ne, nevěděl. Neviděl. To není fér. Tak už jsme koukám zabili pár klonů. Nevadí. Ani nemám tušení, myslím, tahle hra, že byla vytvořena v rámci, jak většinou tyhle hry bývají, v rámci nějakého zvláštního festivalu. Tak, a že byla vytvořena jenom za pár dní, bych tak nějak typoval. Většinou tak to u podobných freewareovek je. Tak, dostaneme je všechny dolů. No. Tak, teď je máme všechny dole, kluky. Paráda. To znamená, že bychom měli být schopni to profrčet. Oh yes. Tak, teďka pozor, tamhle je díra. Tak, aby nám tam nikdo do ní nespad. Ne! Jeden tam spadnul. Druhý tam spadnul, když vůbec na tom čtverečku nebyl. Ne, tamhle další. Já jsem si těch děr vůbec nevšim. Kolik jsme jich zachránili? No, 30 klonů. A tak to není zas tak hrozný. Podařilo se nám zachránit tři čtvrtiny. Takhle jsem to chtěl říct. Což je blbost. Podařilo se nám zachránit 2/3. Takže 66,6 periodických procent. Dobře, další level. Iž já jsem teďka šmátnul něčím do oka. Hrozně mě to pálí. Jdeme dál. Tohle není úplně zas tak... Ups. Ne. Není to úplně zas tak hrozný, když se nad tím zamyslíte. Je to zajímavý nápad, který jsem si celkem jistý, že už někdo vymyslel. Ha. Jak já to udělám? A.
Je to to, co jsem chtěl udělat? Pravděpodobně ne. Uděláme tohle. Tak. To by nemělo nikoho zabít. Dobrý. Já jsem tam nechal myš. Ježišmarja. To je zlo největšího kalibru. Ježiš, jeden mi spadnul do díry. Jednoho jsem usmažil. Ne. Tam z těch se taky pomalu stává smaženka, tak je pošleme dolů. Tak. Myslím si, že tamhle ty úplně vlevo dole nemají moc velkou šanci na přežití. Leda, že bychom udělali... Hop. Ha. Žijou. Fajn. Teďka to bude muset být trošku hektiš. Sakra. Já myslím, že bych spousta umře. Támhle ty dva minimálně. Tak. Dobrý. Někam mizej. Kam ty kloni mizej všichni? Zvládli to kucí. Tak. A teďka je dovedeme do cíle. Kolik se jich podařilo zachránit? 24? To je pořád víc jak polovina. To není tak hrozný, ne? Další level. Já myslím, že to má jenom 4 levely tady to. Takže... Připomíná mi to... takovou tu... Nevím, jestli si to pamatujete. Byla to myslím ještě... DOSovská hra. Ne! Už tam jeden spadnul do džuzny. Jak jste měli takovou tu mašinku... A museli jste s ní... sbírat různé věci. Tak. Stáme ty kusy nahoře. Dobrá. Tak. Tady ty... Dva vypadají, že... Já nechci ty 4 utopit. Tam je to není utopení, ono je to schození do díry. Což je pravděpodobně ještě horší. Tak, ne, tady. Tak. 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 Už máme skoro... Máme skoro všechny dole. A zabili jsme jich jenom pár zatím. Tak to není zas tak hrozný. Tak. Další kluci. Paráda. Tohle asi nebude má. Ne, ne, ne. Sakra. To nebyl dobrý plán. Zazmatkovali a umřeli. To je v podstatě jejich chyba, dalo by se říct. S tím já nemám absolutně nic společného. Tyjo, začíná to být těžší a těžší. Ne! Už jsem zase nějaký schodil do džuzny. No, teď jsem dva uškvařil. Bude úspěch, když jich zachráním. Wow. Tak. Dobrá. Tady to může být problém. Běžte, kluci. No, jeden to nepřežil. Ale to jsou povolený ztráty. Je tady něco? Spousta. Sakra. Jsem se tam možná měl předtím podívat, než se mi tam začal pouštět. No, tak tamhle ty 3 jsou ztracený. Ty pravděpodobně hodíme někam do díry. No. Sakra. Tak tady to začíná být poměrně složitý. Jako není to úplně špatná věc? To není. Rozhodně. Jo? Na co umírají? Nebo oni už to všichni proběhli? Tak to pardon. Tak pojďte. Sakra. Bylo o kousek. To bylo o kousek. Pojďte. Postupně budu to jim ubírat masu. Tak, tady to asi úplně nevyjde. Wow, ale tak, podařilo se mi jich zachránit víc než minulý kolo. Možná. To byl poslední level. 45 guys and one brain.
taková stupidní freewareovka. Řekl jsem si, že prostě na ty hry udělám videa. Proč ne? Třeba si některý z nich zasloužej shlédnutí a vaše zahrání. Takže se na to nezapomeňte podívat. The Pirate Bay Bundle. Asi dám odkaz na to do popisu videa. Proč ne? Já vám moc děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte zanechat like, jako obvykle, popřípadě odběr. A uvidíme se příště. Mějte se.